dílem tady Garbage Me. To je můj nový kanál. A tady prosím vám asi tak 3 věci, nevím. Já mám nějakou členku, třeba, kdyby jsem třeba natačila, nevím co, jako jo, třeba kdyby jsme tačili účesy, tady mám takové věci na účesy, tady mám takovou tu, že když udělám Garbage Me, tak se prostě tu dám s tím, tady mám nějaký 2 ty, takové, nevím, jestli tamponky, čistící vodu, nějakou mastičku, nevím, taková mančí, jo. A potom tady mám gumičku, jo, to jsem třeba naučit si, jo. Tak já si vezmu toto. Tu čelenku. Jako první si dáme čistící vodu. Ale jako si musím trošku šetřit, jo. Takže si to dám třeba na jeden takovej. Ale to fakt je mega levný, to stojí tak 100. A ještě nikam nejdu, takže třeba, nevím. Takhle. A prostě, nevím, co mi to prostě napadlo. Třeba, jako mám TikTok, jo, ale já nechápu, že proč mi nejde. Třeba ještě prostě natáčet, prostě mi to nejde. Ale nechápu to, jakože proč mi to jakože nejde. Nechápu. A prostě, třeba prostě takový prostě kanál, jakože, co mi třeba baví, tak se mi bude bavit můj kanál. Ale myslím si, že jo. To třeba napadlo, že jsem třeba si chtěla udělat prostě Garbage Me. Prostě na TikToku jsem to viděla a víte, že na TikToku by to prostě nešlo natáčet. Ticho. Tak. Teďka se ptáte na hodně otázek, tak třeba budu si třeba dělat Garbage Me a třeba budu vám na to odpovídat, jako jo. Jestli chcete pokračování, protože to není celý to snad. To si třeba udělám celý osnovu. Tak vám udělám prostě Garbage Me.